2018 Victory Ceremony Pairs. Vyhlášení vítězů ISU juniorské Grand Prix Česká brusle 2018 sportovní dvojice. From the United States of America, Sarah Fang and TJ Nyman. Spojené státy americké. From Russia, Polina Kostyukovich and Dmitry Yalin, Rusko. Medals are awarded by Medaile předává Stanislav Žídek, President of the Czech Figure Skating Association, předseda Českého krasnobruslavského svazu.
flowers are presented by Květiny předává Radomíra Vlčková, deputy governor of the Moravian Silesian region, náměstkyně hejtmana Moravskoslezského kraje. The referee, Karen Butcher, and the technical controller, Věra Tachmanová, extend congratulations to the medalist. Vrchní rozhodčí a technická kontrolorka blahopřejí medalistům. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the winner. Dámy a pánové, prosím, povstaňte k hymně vítězům.